večer, dámy a pánové. Děkuji. Dobrý večer. Já jsem rád a pyšný na to, že jsme tak blízko pod Tatrami, jak dnes jsme. Chtěl bych vám říct, že to vzniklo vlastně z určitý spekulace, kdy my jsme dělali v zahraničí první díl v New Yorku a druhý v Miláně. A pak jsme začali vést diskuzi, že vlastně bychom měli dělat taky na Slovensku, protože oficiálně je to pro nás zahraničí, i když my to tak nevnímáme a doufám, že vy také ne, tedy Česko jako zahraničí. No ale pak jsme si řekli, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost, tak proč ne? Druhá věc je, Tatry je něco, co v Česku nikdy mít tak vysokýho nebudeme. Taky je to blízko Liptovského Mikuláše, města s velkou kulturní tradicí a s Jánošíkem, to mě je sympatický. No a taky mám rád ten česko-slovenský humor, to pošťuchování, který si myslím od té doby, co jsme jaksi samostatné státy, tak to dostalo takovej pel nevinnosti. Zejména mám rád ten, to se teď vypráví hodně v Česku, protože v Česku studuje asi 25 tisíc Slováků, takže se dělal průzkum na vysokých školách. Jestli jim vadí studentům, že na českých vysokých školách studuje tolik slovenských vysokoškoláků a 20% řeklo, že ano, že jim to vadí a 80% řeklo nie. No a pak je druhá věc. To se mně zdá taky dobrý, je to takový typicky československý. Co by se stalo, kdyby na Slovensku vybuchla atomová bomba? Nic, jenom bychom si prohodili hymny. Vy byste si zpívali Kde domov můj a my Nad Tatrou sa blízká. No, ale protože na druhou stranu my si zveme slovenské hosty do pořadu v Praze, tak jsme si zase říkali, abychom neurazili české národovce, tak pozveme taky některé české hosty do tohoto speciálního slovenského podtatranského vysílání. Prosím vás, pan Odvárka tady není, protože na zahraničních zájezdech zásadně není.